Zdravím všechny diváky, divačky, podrhedy a fanoušky, vlastně kohokoliv, kdo sleduje momentálně teď tento kanál. A pokud ho sledujete pravidelně, tak teď už tušíte, že tady bude asi něco trošku odlišného než obvykle. Málo kdy totiž máte k dispozici tady tuhletu trolí hlavu, která je tady ale z dobrých důvodů, protože dnes zkusím na tomto kanále něco, co jsem v minulosti poměrně často dělal na svém hlavním kanále, který pokud neznáte, tak se jmenuje The Top. Jistě víte, že v minulosti už já sám jsem vytvořil dva Harry Potter kvízy, ale přednedávnem se objevil jeden kanál, o kterém jsem vůbec neslyšel a zjistil, že se vlastně taky věnuje něčemu podobnému jako já. Na YouTube se tento kanál jmenuje Hero Now a kromě toho, že se dnes společně podíváme na jeho kvíz, tak bych vám rád ukázal, že se vlastně věnuje velmi podobnému kontentu jako já. Tedy jsou tam informace především o světě čar a kouzel. Já osobně jsem viděl pouze tady tohleto jedno video zatím, ale zase musím objektivně říct, že se mi líbilo. A po dokoukání tohoto videa jsem rozklikl tohle video. Tohle mi přišlo jako naprosto boží, takže jsem si jenom takhle spustil začátek, abych pochopil, o co jde, jestli opravdu je to myšleno tak, jak jsem s tím měl zkušenosti v minulosti právě u třeba fotbalistů, pokud jste sledovali můj hlavní channel. On nám to ostatně vysvětlí autor kanálu, takže můžeme jít hezky do full screenu. Ale než se pustím já do toho kvízu, tak bych vás chtěl odkázat na odkaz v popisku, kde máte tady tento kvíz a můžete si ho vyzkoušet a říct mi, jak jste dopadli. Já doufám, že zvládnu všechny odpovědi, ale určitě tady může být nějaká postava, kterou z těch emojis nepoznám, tak uvidíme, zkusím to a jsem zvědavý, jak to dopadne, pojďme na to. Zdravím vás, vítám vás u nového videa, kde si můžete zahádat v novém emoji kvízu. Po dobu 10 vteřin bude ukázáno jedno se skupení různých smajlíků, tak jak je to na náhledovce tohoto videa, které znázorňují jednu osobu, či zvíře, nebo rasu ze světa Harryho Pottera. A vy se... Ok, takže je to v podstatě cokoliv, jo? Musí to být jako živé, ale může to být v podstatě cokoliv. Pokusíte uhodnout. Pokud vám limit 10 vteřin nebude stačit, video si zastavte. Do komentáře mi potom napište, kolik postav jste uhodli nebo neuhodli a jestli byste chtěli další takový kvíz, který klidně nemusí být jen ze světa Harryho Pottera. Taky by pomohlo olajkovat video a sdílet ho mezi více lidí, popřípadě dát odběr tomuhle kanálu, aby mohl dále růst. Tak jo, teď ale nastartujte hlavy a směle do toho. Samozřejmě, jak říkám, mrkněte na tento channel, můžete tam dát odběr, myslím, že to autora kvízu potěší a rozhodně si ho zkuste, než se do toho pustím já. Já se pokusím to nezastavovat, protože si myslím, že to bude takové objektivnější, aspoň se uvidí, jaký jsem potrhet, ale když to v pravidlech kvízu je řečeno, že to můžu udělat, tak to třeba někdy využiju, ale pokusím se to teda nedělat. Pokusím se to teďka sjet, ok? Emoji kvíz, pojďme do něj. Tak tady si myslím, že vím hnedka na první dobrou, to bude určitě Albus Brumbál, protože to je jako čarodějník, vypadá spíš jako Gandalf, ale určitě to bude Albus. To je podle mě jasné, přesně tak. Pojďme dál. Tohle bude podle mě Cedric Diggory, protože to by mohlo být Cedric Diggory. Je to tak, jasně, jasně. Barvy Brzy moru, brzká smrt. Počkej. Jakože by to byl kentaur? Já jsem teďka dlouhou dobu se zaměřil na tohle. To bude kentaur. Já jsem furt uvažoval na to, že to bude jako Firenze samotný, ale to měl být asi obecně kentaur. Tak tohle by mohl být Sirius Black. Přeměna ve zvíře, nebo teda respektive ve psa. Řetězy. Je to tak? Ano. Sirius Black, výborně. Takže zatím si vedu velmi dobře. Mohla být Hermiona, že by? Ne, počkej, si zastavím. Takže žena. Ne, to bude McGonagallová. To bude McGonagallová. Tak je to Hermiona. Jo, tak moje první dobrá byla správně, tak teď nevím, jestli si to počítat jako bod, nebudu, udělal jsem podle mě chybu. To je tříhlavý pes chloupek určitě. Vidíte, tak ta Hermiona to mě zmátlo fakt, jakože. Moc jsem nad tím začal přemýšlet, na první dobrou bych ji řekl, ale prostě jsem nad tím začal moc uvažovat. Tak tohle by měla být profesorka Trelawneyová, doufám. Jasnovědectví, žena, co jiného.
Je to tak. Jako pták Fénix by to asi měl být. Podle logiky oheň, kuřátko. Ano, ano. Nebo Fénix Fox samozřejmě. Tohle si budu počítat jako správně teda. Tak teď si to teda musím zastavit. Ty vole, tak tady jsem úplně blbej. Jako reálně, ty jo? Napadla mě, ježiš, teď mě vypadlo to jméno. V Rumunsku, a to nebude ona, stejně. Ty vole, já fakt nevím, já jsem se tady úplně vykolejil. Aha, tohle mě fakt dostalo, ale jako jo, už to chápu, jasně. Ženy, matka, dcera, hlna se vraz páru sebrala diadem, do lesa ho schovala, umřela, okej. Okay. Tak nice, tak tohle mě fakt dostalo. Ty vole, počkej. Drák, asi Fénix a jednorožec. To bude Ollivander, jo, to je pan Ollivander, výrobce hůlek. Aha. Jasně, hahaha, došel jsem na to. Tak tady, přiznám se, tady fakt je potřeba to zastavovat u většiny z toho. To budou Fred a George, ne? Mě napadlo teda, ještě si to stopnu, zkusím popřemýšlet. Řekl, jako podle té čepičky asi mám teda soudit, že je to student. Modrá, oranžová. Nevím. A tohle jako mi přijde, jako, že by to byly forky. Jako oranžová, nevím proč ta modrá, oranžová by dávala smysl, barva vlasů, vtipálci, ale ta modrá? To mi vůbec tam nesedí. Nebo by to by mohla být ještě Lenka Střelenka, ale to si nemyslím. Tyjo, tak to nevím, to možná to zjistíme. Tak je to Lenka Střelenka, dobře. Ale tam nechápu teda tu oranžovou barvu. Proč tam byla oranžová? Modrou chápu. Ale proč tam byla oranžová? To mi vůbec nedošlo. Ty vole. Jako napadlo mě, že by to mohl být jako Salazar z Miozel, jakože nechtěl přijímat čistokrevné kouzelníky. To je jako, to je to, co mě napadlo, tak řeknu Salazara z Miozela. Ale, a je to tak. Někdo posílal psaníčka. Tak tohle mi jakože vůbec nedošlo. Aha. Jo, takhle. Tak to mi fakt nedošlo. Jasně, jakože podpisy nebo i spisovatel knížky. Jo, dobře. Jo, ale vůbec mi to nedošlo. Tak tenhle kvíz mi fakt dává víc zabrat, než jsem si myslel, reálně. Tak tohle doufám Ron, ne. Jakože má... Takhle. Teď mě napadlo, že by mohl být Ron, jakože má strach z pavouků, ale jakože napadlo mě, jakože si to nejsou jako bazilišek, že vás zabije, že se ho bojí pavouci. Spíš to bude bazilišek teď mě, jako to podle mě, ale ne, tak jsem zvědavý, jestli protože může mě to překvapit, bude to úplně něco jiného, jo, dobrý. Napadl mě první Ron a kvůli těch pavoukům, ale ne. Jako, počkej. Jako mě napadla Vinky, jo, že by to byla skřítka Vinky, protože pracuje v kuchyni v Bradavicích a připravuje jídlo. Napadla mě jako paní Weasleyová, že je tam už celou dobu hezky krmila a pak jeli do Bradavic, ale to taky nedává smysl. Takže nevím. To jsem zvědav. Okej. Okay. Dobře, jako ano, chápu ty narážky na tu kuchyni a tohle, ale... Možná tam mohlo být něco, že nevím, proč tu musí být dvě emoji, v podstatě tři emoji, které znázorňují jídlo, jako. Že by tam potřeboval ještě aspoň něco, třeba pohárek, kdyby tady byl pohárek. Tohle podle mě bylo fakt těžký, nebo jenom já jsem blbej, možná. To byla poslední hádanka. Jinak o Helze z Mrzimoru a o samotné mrzimorské koleji jsem dělal video. Tak pokud jste ho ještě neviděli, běžte si kouknout. Odkaz na něj by měl vyskočit v horním rohu v kartě nebo dole v popisku videa. Díky za zhlédnutí a příště u dalšího kvízu. My děkujeme za kvíz.
počkat, ještě, a nezapomeňte ještě něco, nechám tě domluvit. Nebo sdílení. Samozřejmě. Díky. To můžete udělat i tady na tomto videu, pokud se vám líbilo moje hádání. No, tak to musím hnedka dát vědět tady Hero Now. Bylo to hodně těžší, než jsem myslel, takže mu to dám vědět. A doufám, že vy jste si ten kvíz vyzkoušeli a zkusili jste, jak jste dopadli. Já si teď nezapisoval přímo při hádání moje statistiky, takže si to vlastně dozvím až při stříhání videa, jak jsem dopadl. Každopádně to bylo rozhodně složitější, než jsem čekal, a zaváhal jsem hned několikrát, což mě teda netěší a asi bych si měl Harryho Pottera pořádně zopakovat. Já ale i tak doufám, že jste si tohle video se mnou užili, pokud ano, tak by mě moc potěšilo, kdybyste také i tady na tomto kanále dali like, případně odběr, a já se těším, že se společně uvidíme u nějakého dalšího podobného videa, anebo u toho klasického formátu Potterovy hodinky, magické sedmičky, nebo třeba i Let's Play.